Máme tady další díl, který bychom dali cvičení, které můžete provádět doma a půjdeme na tricepsové kliky. Jsou to kliky, které nám pomůžou zpevnit celou ruku a jak se říká, triceps dělá ruku. Takže si to vyzkoušíme. Amen. Na židli a dolů, nahoru, dolů, nahoru. Jo? Protáhneme tím ramena, záda, tricep, vlastně celé tělo nám tady pracuje. Tak pojď to zkusit. Ještě kousek níž, výborně, výborně. Ramena dozadu, super. Tak. Flight, je to vlastně náhražka všech těch smekacích podložek a vůbec hodně cvičebních nástrojů v jednom. Takže položíme, dáme na to nohy, stoupneme si, můžeme dát k sobě a můžeme posilovat. Jedeme tímhle svým posilováním celého břicha, zad, nebo můžeme jednotlivý nohy. Tak, pojď si to zkusit. Zkusíme každou nohou zvlášť. Výborně, výborně. Perfektně. Máme tady další cvik, použijeme zátěžový balony. Je to na posílení břicha a vlastně šikmých břišních svalů. Zvihneme nohy a předáváme balón. Vlastně ze strany na stranu můžeme ho pokládat a můžeme ho mít i zvyžený. Tak, pojď si to zkusit. Výborně, výborně. Tak, super, super. Která je velmi dobrá a velmi účinná, tak je bosu. Cvičení na bosu vám zatěžuje daleko víc vnitřních svalů, pomáhá vám rozvíjet vlastně svalovou, nebo svaly po celém těle i na tom středu těla, takže výpady, jdem nahoru, snažíme se mít rovní tělo, koleno, zadní nohy, lehce nad zem a výměna nohou. Tak, ještě výborně. Tak, pojď si ho zkusit. Tak, lehce ťukneme, výměna nohou. Hezká práce, výborně. Super, super. Tak, ukážeme si cvik na té rysku, já ho ukazovat nebudu, protože bych ho sám asi nezvládnul, ale slečna nám ho tady ukáže, takže zkusíme to, protože to se mně hodně líbilo, my jsme to tady zkoušeli před chvilkou, takže jak to vypadá, pro odvážný můžeme zkusit. Tak, posuneme. Tak, držíme.
když budete mít doma přítele, můžete zkusit s dopomocí i kliky. Pojď, lekce v rukách. Jo? Super. Ukážeme si ukázku flexibility, já bych tě poprosil, rozštěp. Půjdeme dolů, výborně, do provazu, přetočíme se. Já bych tohle osobně neskoušel, protože přece jenom pro mě asi by mě to hodně bolelo, výborně. Tak já tě poprosím, postav se. Tak, teďko myslím, můžu jednu nohu na rameno. Jedno, tak pomalinku propínáme, výborně, uvolnit celé tělo, zastrečujeme, vyměníme nohy, pomalinku sundáváme, nikam nespěcháme, druhá noha, tak, výborně, tak položíme, možnost, kterou tady máme, tak je opřít se o nějaký předmět, jestli tě poprosím nohu nahoru, tak, rukama dotýkat se špiče, zkusím, ano. Jinak Baruš je hodně flexibilní, takže není žádný problém cokoliv udělat. Tak,